9. červen 2010 se zapíše v bohaté historii Boskovického parku jako den, kdy byla oficiálně zahájena charitativní akce Veselá koza, díky které získají tisícko z chudé africké rodiny. V tomto projektu se mi hlavně líbí to, že se tam nedávají peníze do té Afriky, ale že se tam dávají zvířata, kozy tedy, aby vlastně který donutějí ty lidičky, kteří tam žijou a potřebují se dostat z nějakého životního problému, takže musí taky přiložit ruku k dílu. Kozí půjčovnu v Boskovickém westernovém parku navštíví přes rok spoustu dětí i dospělých. Protože se televize Nova stala hlavním mediálním partnerem projektu Veselá koza, zavítali dnes do ní také herci z ordinace v Růžové zahradě a ulice. Já si myslím, že to je strašně dobrý nápad. Já jsem se na to koukala právě i na stránkách Člověka v tísni a myslím si, že to je pomoc, která není jednorázová, pokud ty rodiny, které tu kozu dostanou, pochopí, že ta koza není jídlo na jeden večer, ale pokud tu kozu budou dál chovat, budou mít kůzlata a tak dále, tak prostě mají obživu na několik dalších až třeba let. Nejenže si vyšli s kozami na procházku, ale naučili se i pod dohledem Terezy, která o kuzy na westernovém městečku pečuje, nadojit kozí mléko. Já jsem velice příjemně překvapen. Navíc to setkání je jednak, já jsem Moravák a jednak tady mám ještě spolužáka ze školy, Mária Kupce, který tady je jednou z výrazných osobností tohoto městečka. Naučil jsem se dojít kozu, což možná budu někdy potřebovat. Je to moc prýma. Přítomné děti uvítali nadšeně program městečka i autogramiádu zmiňovaných herců, ale bylo znát, že ani jim neuniká význam celého projektu. No a protože oni chtějí pomáhat s těm dětem v Africe a tak tam za ty peníze dovezou ty kozičky, aby tam měli mlíko děcka a takhle. A co si o tom myslíte, je to fajn nebo není? Jo, je to dobrý. Je. Je to prýma. No. Taky byste chtěli takhle pomáhat? Ano. I z reakcí herců bylo patrné, že se jim městečku líbilo a že do Boskovic opět v budoucnu zavítají. Ano, ano, těším se, až jednou budou děti, tak pokud to bude fungovat, což předpokládám, protože to tady expanduje, jak jsem slyšela, tak sem přijedeme rádi. Se sem chystám, asi vezmu svého tatínka, protože má rád country muziku a western jako takovej, takže zkusím ho sem dovést. Jejich návštěva potěšila také hlavního hrdinu divadelních představení westernového městečka, Mária Kupce. Tak určitě, tak viděl jsem se tady s bývalými kolegy z Národního divadla, kdy jsme hráli spolu ještě s Honzou Šťastným, potom se Zuzkou Vejvodovou, která se mnou hrála na Fidlovačce, a s Bitnerovou, vlastně té kolegyně, kterou jsme hráli Zájezdové divadlo, takže bylo to příjemné vzpomínání. Celá akce proběhla v duchu dobré nálady. Veselá koza byla vesele odstartována, takže jsem spokojený moc. Choďte si půjčovat kozy, ať těch tisíc koz do Afriky dostaneme.